Maka je velice silné imunostimulans. Ty makaeny, nesaturované mastné kyseliny, které jsou v ní obsažené, jsou odpovědné za to, že dochází k velice posílené produkci bílých krvinek. Mění se množství makrofágů, působení makrofágů, pohyb makrofágů v organismu, když užíváte maku. Má velice silné antivirové účinky. Je tady naměřena silná antivirová aktivita. Především likviduje velice snadno influenza viry A, B. V době chřipkových epidemií povinně maku. Každý den, když člověk má větší hmotnost, tak klidně třeba i 3-4 lžíce denně, ale ty 2 lžíce denně, to je dostačující. A nebo extrakt z maky a viry nemají šanci. Také bylo zjištěno, že maka snižuje level toho takzvaného špatného cholesterolu. Takže i na oběhový systém je to naprosto vynikající věc. To působení na kostní dřeň je velice silné. Ona maka celkově mocně působí na kosti. Indiáni to vždycky věděli, že ta maka nesmírně posiluje. Maka je velice silný energizer. To znamená, dávám energii. Když potřebujete mít energii na něco, třeba na zkoušku, kterou děláte třeba na vysoké škole, nebo na nějaký sportovní výkon, nebo na nějaké business jednání, nebo já nevím co, cokoliv, nebo na fyzický nějaký výkon, je před vámi něco, kde spotřebujete energii, tak se najeste maky. 6 lžic maky třeba předtím a uvidíte, jak lehce projdete tím, čím máte projít, protože ta maka vám dodá obrovské množství energie najednou. Maka má takovou velice příjemnou, zvláštní, velmi specifickou, těžko napodobitelnou vůni i chuť. Za to jsou odpovědné takzvané glukosinoláty, které jsou v té mace obsažené, což jsou taky zajímavé látky a je možné, že taky mají nějaký léčebný účinek, není to ještě příliš zmapováno. V té mace ještě můžete najít steroly, nějaké esenciální oleje, samozřejmě řadu zajímavých alkaloidů a potom polysacharidy. Ta maka tedy tím, že obsahuje tyto určité látky, je schopná vám také dát najednou obrovskou sílu.